Ahoj, vítám vás u dalšího rozhovoru pro sérii rozhovorů online síň slávy, kam si zvu online podnikatele, experty ve svém oboru, který využívají infomarketing a expert marketing k tomu, aby oslovili svoje klienty přes internet. Mým dnešním hostem je Kristýna Šedá, která je trenérkou psů. A musím říct, že to v tom onlineu docela rozjíždí poslední dobou, i když věřím, že zářná budoucnost ještě čeká a bude to čím dál lepší a lepší. Ahoj Kristýno, vítám tě tady. Ahoj Pavle, ahoj, ahoj všichni. A no, první otázka je, já jsem řekl, že jsi trenérkou psů, ale máš ještě něco, co by se doplnilo o tom, kdo jsi, co děláš a jak se vůbec dostal k tomu, že vlastně jsi začala vytvářet nějaký online tréninky o výcviku psů? Jasně. Co se týče toho, ano, jsem psí trenér, vlastně učím lidi, jak své psy trénovat, jak je vychovávat, jak s nimi komunikovat, tak, aby ten pejsek vlastně pro ně byl radostí a ne starostí. A vzhledem k tomu, že se v tomhle oboru pohybuju už přes 12 let, tak jsem vlastně v posledním roce začala intenzivně pracovat na tom, abych to, co vím a to, co skutečně těm lidem pomáhá a co mám osvědčené, tak vlastně přetavuji do online produktů. A když to děláš 12 let, vždycky jsi v tom podnikala na sebe, nebo to byl nejdřív jenom koníček, nebo jaký byl vývoj, co se týče podnikání? Hele, bylo to tak, že vlastně já jsem byla na vysoké škole a zháněla jsem brigádu. A v té době žádná brigáda mi nebyla dost dobrá, nevyhovovalo mi to. No a vzhledem k tomu, že já v té době jsem dělala tréninky psů zadarmo pro své přátele, vlastně pro svý kamarády, protože jsem v té době byla se svým psem poměrně jako slavná a úspěšná, takže lidi se mnou ode mě chtěli učit a ten vzal toho, ale bylo to, víš, takový jako amatérský, takový kamarádský, prostě jsem organizovala takový setkání. No a pak mě vlastně napadlo, jak jsem byla na té vejšce, zháněla jsem tu brigádu, tak jsem si říkala, tyjo, a tak proč bych jako nemohla si za to i něco třeba vzít? Takže takhle asi byl úplně ten začátek toho, že vlastně jsem si v roce 2010 vlastně založila svoji vlastní výcvikovou školu pro psy. Takže tam je úplně ten původ toho, kdy to začalo na té škole a já se rozhodovala nějak, co bude dál. A kdy jsi začala s onlinem? Říkala jsi, že přibližně před rokem, to znamená předtím jsi nikdy nevytvářela žádný jako online, jako prostě online expertní značku nebo online produkty a tak dále? Ani ne, jenom akorát v té době předtím jsem se jenom věnovala tvorbě webu, jakoby abych měla svý vlastní webové stránky, tak jenom s tím jsem měla zkušenost. A co se týče propagace, nebylo moc potřeba. Víš co, měla jsem klasicky jenom facebookovou stránku, o propagaci jsem se nezajímala, klientů jsem jakoby takhle měla dost, a takže takhle... Ono to pak vlastně přišlo z ničeho nic, že já jsem si chtěla založit původně nový webové stránky, aby tam byly nějaký formuláře, aby to hezky vypadalo, aby měla prostě pěkný nový web. Takhle jsem zavítala vlastně k tobě do klubu PZE a vlastně najednou jsem zjistila, jaký jsou možnosti a co všechno můžu mít a co všechno v tom online můžu dělat a jak se můžu propagovat a že vlastně tady můžu vytvářet nějaký online kurzy a to, co vím, že se může zdigitalizovat. Takže mě to úplně tak nadchlo, že já si pamatuju, že to bylo kolem Vánoc, někdy prosince a já jsem ty tvoje tréninky sjížděla asi 15 hodin denně. Takže takhle to začalo, no. Taková rychlá horská dráha, jako no. Vlastně ty jsi vstoupila do Placen za svou existenci, aby jsi vytvořila web a vlastně nějaký marketingový strategie se vůbec jako neměla vládu využívat, až tam se o tom dozvěděla. Přesně tak. Já jsem chtěla jenom prostě pěkný web a vlastně tím to celé začalo, že jsem prostě koukala na další tréninky a úplně jsem takhle zjistila, že můžu mít vlastně nějaký online kurz, takže... Takže tam si začala pak přemýšlet, že by ses nějaký online kurz vytvořila. A do čeho se spustila? Prosím, teď se to nějak seklo. Do čeho ses pak pustila v online? No já jsem začala tím webem, já jsem předtím zkoušela, hledala jsem jiný alternativy u webu a nakonec jsem samozřejmě skončila u mého webu, který mi tu práci dost usnadnil, takže začala jsem migrací asi 60-stránkového webu a vzhledem k tomu, jak je mý web jednoduchý, tak se mi to tam povedlo převést za pár hodin. Pak jsem si začala nastavovat vlastně smart e-mailing, začala jsem vlastně vytvářet nějaký e-maily, vytvořila jsem si magnet, vlastně příručku 5 nejčastějších chyb při volání psa, začala jsem se víc starat o facebookovou stránku, začala jsem se učit natáčet videa, pořídit si vybavení, naučit se to sestříhat a vůbec jsem se začala učit nějaký ty strategie a jak využívat tady těch chytrých nástrojů a nastavení fakturačního systému. No hele, bylo toho v začátku hodně, takže já jsem se tím tak nějak prokousávala a až to dospělo tady do té fáze, kdy už si myslím, že už tak nějak to mám všechno nastavené a funguje mi to. Mm-hmm. A jaký jsou tvoje největší úspěchy za poslední dobu? Já bych řekla, že těch úspěchů je furt, že každý týden je snad nějaký úspěch, ale teďka v poslední době já mám hroznou radost, že ty online kurzy mají tak výbornou odezvu, že ti lidi mi píšou, že jsou opravdu šťastní, vděční a z toho mám asi největší radost. Mám i velkou radost, že když ten kurz nabídnu k prodeji, tak je i poměrně rychle vyprodaný, což je docela zajímavé říct o online produktu. Takže to mě těší, že tam vidím ty výsledky, že se ta práce veškerá zúročila a že vlastně mi funguje jak marketing, tak mi funguje prodej a hlavně, že ten kurz pomáhá a ti lidi jsou prostě nadšení a chcou po mně tvořit další produkty. Takže to považuji jakoby za takový velký úspěch, který mě motivuje vlastně tvořit dál a dál se učit. Mm-hmm. A věřila jsi od začátku, že to online podnikání vlastně bude fungovat? Prostě jenom tak zkoušela, jestli náhodou to nějak zafunguje nebo nezafunguje, jak to měla? Já jsem měla trošičku počáteční obavy, jenom jak ten offline převést do toho onlineu. Protože ten trénink psů je taková hodně, bych řekla, taková osobní služba. Jo, kdy já s těmi klienty pracuji, kdy tam jsou, kdy si prostě i čapnu toho jejich psa, ukážu to rovnou na tom pesanovi. Takže tohle tam jsem trošičku s tímhle bojovala, jestli to bude se dát zvládnout převést do té online podoby. Ale musím říct, že to jako nerada přiznávám, ale on ten online je možná ještě prospěšnější než ten offline, protože ten online kurz a vedení lidí mě umožňuje být s těmi lidmi v kontaktu klidně denně. Klidně to, že oni vlastně posílají svoje videa z tréninku a já můžu okamžitě reagovat, klidně každý den a vidím tu spolupráci jako mnohem přínosnější, než když vedu klasické lekce, které jsou jednou za týden a znáš to, někteří lidi přijdou třeba ob týden, přijdou třeba na lekci 2krát za měsíc, na hodinovou lekci a já nevím, co celý ten měsíc se děje, když to v tom online kurzu jsme spolu prostě denně, kdy já se tam o ně starám, vysílám pro ně, mám od nich okamžitou zpětnou vazbu, hned můžu reagovat, takže v tomhle vidím velkou sílu a víceméně to, čeho jsem se na začátku tak bála, tak se ukázalo jako velká přednost a výhoda. Mm-hmm. To je zajímavé, to je dobré. Protože vím, že hodně klientů právě tady to často řeší, že mají jako nějaký offline business, ale já spolupracuju s lidma jakoby osobně a to nejde převíc do online. Takže ty jsi takovým důkazem, že to jde. Jo, já jsem si taky myslela, že to nepůjde, ale jde to. Mm-hmm. Ani mě smrt nenapadá obor, kam by se to nedalo, jak by se to nedalo převést. Prostě myslím si, že to jde, protože u mě se to zdálo ze začátku opravdu až nemožný a říkám, ve finále funguje to výborně. Měla jsi nějaký další strachy nebo obavy nebo takový osobní výzvy, když jsi šla vlastně do toho online, vlastně si dala tvář jako veřejně na internet, začal se vystupovat veřejně jako expert, samozřejmě pro mnohem větší okruh lidí, když to děláš online. Měla se s tím nějaký obavy spojený? Rozumím, no tak na začátku byly takové ty nervozity u těch živých vysílání. Pak občas jsem hodně sledovala komentáře, jako jestli tam třeba přistane něco negativního nebo nesouhlasného. ale tím, jak jsem získala obrovskou jistotu z toho, jaký to má všechno výsledky, jaký to má efekt a skvělý dopad a že opravdu dělám užitečnou věc, tak to teďka vidím tak, že i kdyby mě asi někdy napsal někdo něco špatného, tak vůbec se to nedá porovnat s tím dobrým, co ke mně přichází denně. Takže tady tohle možná na začátku jsem řešila nějakou tu nervozitu při těch živých vysílání a tím, že jsem je začala dělat pravidelně, tak neříkám ještě občas, ta první minutka trošičku ta nervozita je, ale prostě rozmluvím to a pak jsem úplně šťastná, že to vždycky skvěle dopadlo a byla velká interakce s lidma a hlavně je to pro ty lidi prospěšný a jsem s nima zase v kontaktu a utužuju tu komunitu. Takže já si myslím, že občas musíme dělat něco nepříjemného, protože se to prostě mnohonásobně vyplatí. A zase nás to dál posune. To je skvělý přístup, že se vlastně soustředíš na to pozitivní a co to přináší, na to, že můžeš pomoct mnohem víc lidem, můžeš s nimi být v dlouhodobém kontaktu, což je opravdu jako vlastně unikum těch online kurzů, že můžeš toho člověka víc dlouhodobě. A já vím, že ty jsi i v Milionový výzvě, kromě mentoring klubu Placen za svou existenci, kde jsme poslední pár měsíců dělali vlastně takový online předprodej kurzu a to by se hezky zadařilo. Ano. Můžeš ohledně tady toho pozdílet něco vlastně, co si nabídla vlastně online předprodej, jaký byl ten výsledek a co tam bylo podstatné, že si dosáhla výsledku, kterýho se dosáhla? Tak vlastně, co se týkalo toho, té první a druhé vlny předprodejů, já jsem se vlastně zúčastnila pouze 2 vln předprodejů po 3 dnech a s tím, že vlastně v první vlně jsem nabízela online kurz Spolehlivé přivolání a v druhé vlně nový online kurz Na procházce bez tahání, protože nelze u mě bohužel jeden kurz nabízet ve více vlnách, já tam mám limitovaný počet účastníků pro účast, takže já prostě mě stačily ty 3 dny k tomu, aby bylo vyprodáno, takže tímto způsobem to bylo. Co se týče výsledku, dopadlo to velmi dobře. Když to řeknu velmi zjednodušeně, stačilo k tomu asi 3 nebo 4 e-maily, 1-2 živý vysílání, pár příspěvků na Facebook během kampaně, ale zas, ať to nezní tak jednoduše, bylo tam samozřejmě i mnoho práce předtím vůbec pro to, aby ti lidi, aby měli důvěru, aby vlastně byli připraveni ode mě nakoupit, takže určitě nějaké to budování těch vztahů tam bylo i předtím, ale pak ve finále v rámci té kampaně to bylo opravdu tak jednoduché, že stačilo mít nastavený e-mailing a 1 reklamu a můžu se zeptat, vím, že je to něco, o čem se jako běžně tak úplně nemluví, nebo to není úplně téma, o kterém se jako běžně mluví, ale v naší online síni slávy se o tom mluví. Protože chceme ukázovat příklady, že jako opravdu funguje ten online business a prostě je to důležité pro lidi, kteří začínají s tím online podnikáním nebo jako si nedovedou představit vlastně třeba ještě, ani že by mohli vytvořit své vlastní online podnikání. Jaký byly výsledky tohohle předprodeje plus minus? Jasně, ty výsledky byly, bych řekla, moc krásný. Vlastně za těch celkem 6 dní ve 2 předprodejích to bylo přes 160 000. To je slušný výsledek. To je krásný výsledek a gratuluju moc k němu. Měl jsem z toho obrovskou radost. A víš co, já se k něčemu přiznám. Já takhle vlastně, jak běží ta Milionová výzva. A my tam vyhodnocujeme a děláme žebříčky prostě těch výsledků. Trošku se hecujeme, komu se co jak povede. Ale přiznám se ti k tomu, že jsem se přistihl, že vlastně mnohdy mám mnohem větší radost, když se tam někomu jinému než mě jako povede jako úspěšný předprodej, povede se mu dosáhnout ty výsledky, než když by se to povedlo mně samému. To mi přišlo jako hodně zajímavé. Tak je to tak, jak se sama, když se podaří někomu vycvičit. Ano. teď jsem ti to právě chtěla, teď úplně to mám právě na jazyku, že úplně jsem to chtěla říct, že přesně tak, že úplně ti v tomhle rozumím, protože to je tak krásný, že úplně já cítím úplně, jo, že jsem díky tomu byla i součástí a že jsem k tomu napomohla a že vůbec ta má existence tady má nějaký větší smysl a větší dopad prostě na lidi a já si myslím, že to máme podobně, ty lidem měníš životy a já zase měním životy pejskařům, kteří prostě měli taky nějaký problém a pak potom, co se u mě začali vzdělávat, tak najednou vlastně mají po problému a mají oba dva vlastně krásnější a podobější život, takže já úplně tady s tímhle souzním, že tě to musí hrozně těšit, protože vím sama, jak to prožívám, když mi pak lidi posílají ty takhle děkovní e-maily. Jo, to je další jako rozměr toho online podnikání, aspoň za mě, že jako pak ti může tuna hejterů, pro který to není napsat jako, že dělat blbosti a že je to k ničemu a tak dále, ale ty máš prostě jako ty zpětné vazby od těch lidí, kterým se opravdu pomohla, že? To je... Přesně tak. A to je něco úplně jiného. A když se koukneš zpátky vlastně na ten poslední rok v tom online biznesu a měla by si poradit těm lidem, kteří jsou prostě o rok zpátky než ty, jsou na začátku, možná si nejdřív říkali, že jenom potřebují nový web a pak zjistili, že je spoustu online strategií. A jaký je ten klíč k tomu úspěchu, aby o rok později prostě mohli mít úspěšný předprodej, kde prostě prodají za 100 000 korun za 6 dnů. Jaký je k tomu klíč? Hele, řeknu to, co se vyplatilo mně, ale myslím si, že to bude použitelný, že to je použitelný pro všechny. A taková asi ta největší rada, která může být, která odděluje ty úspěšný od těch třeba méně úspěšných, tak si prostě myslím, že na začátek je potřeba důležitý si uvědomit, že je potřeba tomu zaprvé něco obětovat a že samo se to neudělá a že to vyžaduje určitou pravidelnost, nějakou kázeň, následovat určitý postupy, neskoušet, nemít všechno, nedělat všechno zaraz, ale prostě stanovit si jasné priority a jít opravdu den po dní, krůček po krůčku. Já si myslím, že třeba, co jsem měla možnost i třeba v klubu PZE, tak si myslím, že je i velký rozdíl, když ti lidi jenom na ty videa prostě koukají. Protože já jsem si to zažila, já jsem teda taky v tom prosinci opravdu 15 hodin denně sjížděla videa, dělala jsem si poznámky a pak jsem vlastně zjistila, že sice jako už to všechno tak nějak to zapadá do sebe a že jako teoreticky jsem to už tomu jakože rozumím a že už mi to jako dává nějak smysl a že jako teda ty informace mám, ale pak je obrovský rozdíl to uvést do praxe. Takže u mě se začaly dít obrovské věci v momentě, kdy jsem prostě koukla na video, zastavila ho, šla to udělat. Takže já jsem pak takhle třeba měla to jedno video třeba na 3 dny nebo na týden a tam si myslím, že tam je, o tom to je, že prostě koukat jenom na videa, jakože a chci tím říct, jako nikdo to za vás nebudmaká. Takže online podnikání není jako bez práce, koupím si tady někde členství v nějakém kurzu a bude všechno o to. Teďka možná jsme na chvíli vypadli, tak já počkám. Tak, už jsme tam na chvíli vypadlo spojení, už jsme zpátky. Chtěl jsem říct, takže online není rozhodně o tom, že prostě si koupím kurz a zbohatnu přes noc. To je třeba říct na rovinu, ale je to o tom, že když se ty strategie prostě zavádí do praxe krok za krokem, tak to začne fungovat. Úplně s tím souhlasím, přesně tak, není to přes noc, ale zase netrvá to tak dlouho. Myslím si, že v tom onlineu to jde všechno rychleji, určitě než v offlineu. A opravdu pak ty možnosti, co ten online nabízí, to je neporovnatelné. A když už jsem tady třeba s váma sdílela tu částku za ty 2 předprodeje, tak musím říct, že třeba v těch mých prvních letech podnikání to bylo takový sbírání po stovkách. A teďka, když to porovnávám, tak ono vlastně furt v tom offlineu je to takový jako sbírání po stovkách. Takže já když třeba porovnám ten obrat z těch online kurzů, tak na tohle bych třeba 3-4 měsíce lítala 5 dní v týdnu po poli, po lesech, v nemoci, v dešti, ve vedrech. Takže jako, to je taky potřeba si uvědomit, takže já furt i cítím jako velkou vděčnost, jakoby, že to umím, že to funguje a že díky tomu vlastně můžu mít takový i spokojenější život a cítím, a i, že jak jsem teďka mít ze vším spokojená, tak si myslím, že se to samozřejmě i odráží do té mé tvorby a do toho, že prostě si to všechno tak nějak užívám, že na nic jako netlačím. Já třeba při tom posledním předprodeju, já jsem jej zrušila poslední e-maily. Já jsem řekla, to, jako, mě už to stačí. Jako. Takže já to mám i takhle. Jako, no. Já už jsem pak i vypla reklamu a zrušila jsem rozeslání smart kampaně a říkám si, to je dobrý, už jako, mě to stačí na zimu, na pěkný Vánoce. Mě to líbí, jak jako se hlídáš, prostě jak se limituješ počet členů, aby si je dokázala dobře obsloužit, jak je fakt je z tebe cítit, že je tam hodně důležitá ta péče od toho zákazníka, což je výborný, protože on pak bude nakupovat znovu, že bude spokojený a v tom je síla. Přesně tak, já vnímám, jak oni jsou velmi spokojení a přijde mně, že ti lidi z těch online kurzů jsou snad i vděčnější, než třeba lidi z offlineu. Že, já nevím, ale mám takový trošku pocit, že třeba ti lidi z offlineu to berou jako nějakou takovou samozřejmost a ti lidi z těch online kurzů jakoby jsou překvapení, že dostali ještě něco víc, než očekávali. A to mě dělá velkou radost i to, jak mý kurzy vlastně doporučují dál a jak po mně chcou vlastně tvořit další kurzy a vlastně jak jsou nadšení fanoušci. Takže to mě opravdu motivuje k tomu, abych ty kurzy opravdu tam předávala kvalitu a těm lidem jsem věnovala, protože cítím, že je pro mě mnohem lepší mít upevněný vztahy s tím mým parouškem, který nadšeně bude kupovat dál, než lovit furt a ví lidi. Mm-hmm. To je skvělý. Pokud lidi mají pejska, jsou zvědaví na tvoje tréninky, nebo prostě by tě chtěli sledovat, jsou zvědaví na to, co děláš, protože jsi výborná trenérka, jsou moji kamarádi David Kirš a Lice Kirš s tebou trénují, vím, že se tě moc chválili, když jsme byli u nich nedávno na návštěvě, takže mám to i z doslechu, že jsi výborná trenérka psů. To znamená, pokud by tě někdo chtěl sledovat za tímhletím účelem, kde o tobě najde víc? Tak veškerý info určitě na mých webových stránkách psitrenér.cz a klidně vás vyzvu, ať se stanete i fanouškem mé facebookové stránky psitrenér. A nebo víte co, jestli se mnou chcete být v úplným kontaktu, tak se přidejte i ke mně do skupiny. Trénujeme psy jinak, s láskou, odměnou a v souhře. A tam se na vás budou vnitř těšit. To je super. Určitě se mrkněte na Kristýny projekt, protože je to úžasné, je to parádní pro všechny z vás, co máte pejsky. A já se tě zeptám na poslední otázku. A to je, pokud by si měla sdílet ještě nějakou zkušenost, něco, co si myslíš, že je důležitý pro začínající online podnikatele nebo pro lidi, kteří o tom uvažují a teď si říkají, mám do toho jít, mám jako vystavit tu tvář online, budovat si online značku experta, anebo se mám na to vykašlat a dělat si ten svůj offline business. Máš nějaký vzkaz nebo něco, co bys jim chtěla říct jako za sebe z tvých zkušeností? No, já bych rozhodně tady tu příležitost, která tady je, rozhodně chytla za pačesy, protože v momentě, kdy se vám to podaří a vůbec ten průběh a tu cestu si budete užívat, tak opravdu co ten online svět a ty v podobě těch infoproduktů a co to nabízí a jak se vám může radikálně změnit život, to opravdu za to stojí. Já jsem šťastná, pro mě to bylo, řekla bych, asi nejlepší rozhodnutí, nebo jedno z nejlepších životních rozhodnutí, takže já bych určitě, pokud někdo váhá, tak ať neváhá a teďka trošičku omezí své jiné aktivity a vrhne se na to. A možná ještě takový dva rychlý další tipy na závěr, tak potom určitě vzdělání, protože to je v tomhle velmi důležitý, takže než se v tom nějak tak motat, zkoušet, tak bych určitě následovala ověřený postupy, což můžu doporučit klub PZE a i Milionovou výzvu, kde se jde opravdu krásně krok za krokem, týden po týdnu a nemusíte nic vymýšlet sami, protože všechno dostanete na stříbrném podnose. No a ještě poslední tip, tak to mám s tím velmi dobrou osobní zkušenost v době, kdy jsem se snažila tak nějak zhánět jiný řešení a nějaký třeba levnější a tak bych chtěla říct taky, vyprdněte se na to, běžte do ověřených funkčních řešení, i když se vám třeba na začátek můžou zdát poněkud nákladnější, tak pokud to myslíte vážně, tak se bez toho neobejdete a ušetříte si spoustu času a starostí, takže to ještě takový rychlej tip na závěr. Děkuji, Kristýno. To jsou rozhodně hodnotné tipy a děkuji za to doporučení klubu a Milionový výzvy. A děkuji ti hlavně za rozhovor, za to, že jsi přijala pozvání, že jsi opravdu tady otevřeně sdílela ten svůj příběh. Moc si toho vážím a bylo to úžasné. Díky. Já taky děkuji za pozvání, moc se mi to líbilo a jsem za tuto příležitost ráda. Super to bylo.